Kapitola 17. Požádal jsem pana Budbenka, abych mohl dneska zůstat doma. Řekl jsem mu, že ani tak mi nebylo zrovna dobře. A potom, co mi pověděl o taře, si už vůbec nedovedu představit, že bych šel do třídy. Souhlasil, že mi doma asi bude líp. Derene, ozval se, když už jsem byl na schodech. Slíbíš mi, že tenhle víkend nikam nebudeš chodit a dáš na sebe pozor? Ano, pane řediteli. Zalhal jsem mu a pak jsem se rozběhl dolů po schodech a hledal Richarda. Když jsem se dořítil do přízemí, u hlavního vchodu postával s Majky Martin s několika kamarády. Od té hádky nad schody mi neřekl ani slovo. Moc pěkně ukázal barvu tím, že utekl. Ale když mě teď uviděl, posměšně na mě zavolal. No koukejte, co to kočka vytáhla z popelnice. Škoda, já už myslel, že tě dostali upíři, jako tady. Zadazil jsem se a pak jsem rázně došel až k němu. Tak bacha hodosty, zavrčel. Neles mi na oči, nebo tě. Chytil jsem ho vepředu za bundu, zvedl ho nad zem a držel jsem si ho vysoko nad hlavou. Pištěl jako malý kluk, ohánil se po mně a kopal mě, ale já ho nepustil. Jen jsem s ním pořádně sloumal, dokud se neuklidnil. Hledám Richarda Montrose, ucedil jsem. Viděl si ho, Smajky na mě poulil oči, ale mlčel. Zmáčkl jsem mu mezi ukazovák a palec na levé ruce nos, až začal kňourat. Tak viděl jsi ho? zeptal jsem se znovu. Jo, fňukal. Pustil jsem mu nos. Kde a kdy? Je to pár minut, natahoval. Šel do počítačový učebny. Ulehčeně jsem si oddechl a šetrně jsem Smajky ho pustil na zem. Díky, řekl jsem mu. S majky mi pověděl, kam si můžu ty svoje díky strčit. Já se jen usmál, posměšně jsem tomu pokořenému třídnímu tydanovi zamával na zloučenou a pak jsem šel pryč ze školy. Uklidněný, že dechát je v bezpečí. Aspoň do večera. Ve Steveově bytě jsem probudil spící upídy i lidi. Hadekát už vzhůru byl a probral s nimi nejnovější zvedat událostí. Debbie se teprve tehdy dozvěděla o vraždě té holčičky. A dopadlo to na ní hodně tvrdě. Tado, zašeptala se slzami v očích. Co je to za zrůdu, že si vybere zrovna takovou nevnou holčičku, jako je tada? Pověděl jsem jim o Richardovi a přišel jsem s odhadem, že možná právě on je na vampířím seznamu jako příští oběť. To není jisté, namítal pan Hrůzly. Taky si myslím, že možná půjdou po dalším ze tvých spolužáků, stejně jako popravili debíjiny sousedy z obou stran. Ale zrovna tak by si mohli vybrat dívku nebo chlapce, kteří seděli před tebou nebo za tebou. Jenže Dechádat je můj kamarád, zdůraznil jsem. Ty ostatní skoro ani neznám. Divil bych se, kdyby tyhle věci vampíři věděli, nesouhlasil. Pokud by to tak bylo, vybrali by si přece Dechátada jako prvního. Musíme sledovat všechny tři, navrhl Vanža. Víme, kde bydlí? To můžu zjistit. Nabídla se debí a utídala si slzy z tváří. Vanža jí hodil špinavý hadr a ona ho vděčně přijala. Adresář žáků se dá otevřít i z jiného, než školního počítače. Heslo znám. Zajdu do nějaké internetové kavárny, napojím se a jejich adresy si najdu. Co uděláme, až... Jestli dojde k útoku, chtěl vědět Steve. Uděláme jim to, co oni udělali taře. Zavrčela Debí dřív, než stihl odpovědět kdokoliv z nás. Myslíš, že to je rozumné, namítl Steve. Víme, že jich tu působí víc než jen jeden, ale pochybuju, že by jich kvůli zabití dítěte přišlo víc. Nebylo by tudíž rozumnější stopovat útočníka až do tak moment, nenechalo ho doříct Debbie. Navrhuješ snad, že jim dovolíme, aby dá, nebo někoho z těch dalších dvou zabili? Je to rozumné řešení. Naším hlavním cílem je, než stačil doříct, dostal od debí facku. Ty zvíře, zasičela. Steve se na ní upřeně a bez jediného projevu citů díval. Jsem, jaký být musím, oznámil jí. Tím, že se budeme chovat civilizovaně, vampíry nezastavíme. Ty, ty, Nenapadalo jí žádné dost hnusné, opravdu přiléhavé slovo. Steve má pravdu, vmísil se do toho Vanja. Debbie se k němu zděšeně otočila. No ano, má, bručel a rozpačitě klopil za raky. Mně se taky nelíbí představa, že jim dovolíme zabít další dítě, ale pokud tím zachráníme ostatní děti, ne, vybavla Debbie. Nikdo se obětovat nebude, to nedovolím. Já taky ne přidal jsem se. A máš nějaký jiný nápad? zeptal se Steve. Zadanit ho, odpověděl pan Hrůzly, když všichni ostatní mlčeli jako zařezaní. Budeme sledovat domy. Počkáme na vampíra, pak ho postřelíme šipkou dřív, než zaútočí. Ale nezabijeme ho. Budeme mířit na ruce nebo na nohy. Pak ho budeme sledovat. A on nás při troše štěstí zavede k ostatním. No já nevím, vedem cel Vanja. Ty, já a Deren ty zbraně používat nemůžeme. Odpoduje to upířím zvykům. Což znamená, že bychom se museli úplně spolehnout na střelecké umění Steva, Hadekata nebo Debí. Já ho neminu, slíbil Steve. Já taky ne, přidala se Debí. Na já, dodal Hadekat. Možná ho neminete, připustil Vanja. Ale pokud jich bude víc než jeden, po druhé už nenamíříte. Šipko stříle jsou jednodané. To riziko musíme přijmout, řekl pan Hrůzle. Takže debí, zajdi teď do nějaké té své infernové kavárny a najdi ty adresy co nejdřív. Pak se vrať do postele a spi. Do tmy musíme být na všechno připravení. Pan Hrůzly a Debbie sledovali dům Dereka Berryho, kluka, který seděl na angličtině přede mnou. Vanja a Steve si vzali na starost Trudy Koltnovou. Truda, pruda, říkali s majky Martin, která seděla za mnou. A my s Hadkatem jsme hlídali domácnost Montrousových. Noc zpátku byla tmavá, studená a promoklá. Richard bydlel ve velikém domě s rodiči a několika sourozenci. Budova měla spoustu oken v přízemí, kudy by se vampíři mohli dostat dovnitř. Všechna okna jsme ve dvou nemohli uhlídat. Jenomže vampíři skoro nikdy nezabíjejí svoje oběti u nich doma. Právě tak vznikla ta pověda, že upír nikdy nesmí překročit práh, když ho nikdo nepozvedal. A i když debíjiny sousedy zabili u nich doma, všechny ostatní zdejší oběti napadly venku. Tu noc se nestalo nic. Richard byl pořád doma. Sem tam jsem skrz závěsy zahlídnul jeho nebo někoho z rodiny a záviděl jsem jim ten jednoduchý život. Nikdo z Montrousů určitě nikdy nemusel hlídat cizí dům a čekat, kdy přijde útok nočních oblud s duší černou jako asfalt. Když šla celá rodina spát a světla zhasla, vylezli jsme se zadekatem na střechu domu, kde jsme schovaní ve stínech zůstali po celý zbytek noci a drželi jsme stráž. Odešli jsme, když vycházelo slunce, a v zanedbaném činčáku jsme se zase sešli s ostatními. I oni měli klidnou noc. Nikdo nespatřil žádného vampíra. Zastu máme armádu, poznamenal Vanja. Mluvil o vojácích, kteří se po vraždě tady Williamsové vrátili do města a hlídkovali na ulicích. Budeme se muset snažit neplést se jim do cesty mohli by si nás splést s těmi vrahy a zahájit palbu. Když Debbie odešla na kutě, my ostatní jsme probírali, co máme v plánu dělat po neděli. Pan Hrůzly, Vanja a já jsme se sice dohodli, že pokud vampíry nevystopujeme, v pondělí odejdeme. Ale já jsem byl toho názoru, že bychom to měli ještě zvážit. Tařina vražda a to, co hrozí Richardovi, podle mě změnilo situaci. Upíři o tom ale nechtěli ani slyšet. Slip je slip, naléhal na mě Vanža. Stanovili jsme si lhůtu a musíme se jí držet. Pokud to odložíme jednou, budeme to pak odkládat zas. Vanža má pravdu, souhlasil pan Hrůzli. Ať už na naše protivníky narazíme, anebo ne, v pondělí odcházíme. Nebude to nic příjemného, ale naše poslání má přednost. Musíme udělat to, co je nejlepší pro klan. Nezbylo mi nic, než s nimi souhlasit. Jak říkával pady nebes. Nerozhodnost je matka chaosu. Nebyla vhodná chvíle riskovat, že se dostanu do rozepře se svými dvěma nejbližšími spojenci. Nakonec se ukázalo, že si dělám starosti zbytečně, protože v sobotu v noci, když těžké mraky skoro úplně zakryly měsíc, vampíři konečně udeřili. A propuklo hotové peklo.